Do soutěže Čtenář na jevišti 2023 přihlásila žáky ze základní školy Petlerská paní učitelka Doležalová. Letos se koná 11. ročník, přihlášeno je 75 souborů a 5 nejinspirativnějších souborů bude pozváno v prosinci do Švandova divadla v Praze. Vzhledem k dnešní době bylo vybráno dílo Petry Braunové Nejhorší den v životě Filipa L. Jedná se o příběh žáka třetí třídy, který nemohl přijmout fakt, že se maminka zamilovala do jiného muže a navíc takového, jehož dcera se Filipovi moc líbila. Svůj hněv a zlobu projevil činem životně zásadním. Své budoucí sestře poškodil brzdy na kole a ta při spěchu do školy neubrzdila rychlost kola a srazil ji nákladní vůz. Dílo bylo upraveno a kráceno do formy scénáře, který paní učitelka upravila pro potřeby soutěže. Na studování a práce s žáky pak padla na paní učitelku Doležalovou a Novákovou, která je zároveň třídní učitelkou většiny vystupujících žáků. Scénického čtení se zúčastnili žáci a žákyně 6. A a dva žáci z třídy 8. Celé čtení bylo nastudováno a natočeno naší televizí. Pokud žáci nepostoupí do dalšího kola, i tak budou svou čtenou verzi prezentovat v knihovně v našem městě, Ostrově a možná v domově pro seniory.